Ticho, třetí zápas v sérii, první ve Zlíně. Čekali jsme možná ledacos, ale tohleto jsme asi nečekali nikdo. Tak kde se to vzalo, ta kanonáda, zejména v první třetině, že to tam takhle napadalo? Tak si myslím, že jsme byli dobře připraveni na ten zápas a všichni jsme věděli, že ne, oni nás vlítnou, a my jsme na to byli dost připravení a využili jsme jejich chyb a naštěstí nám to tam napadlo na začátku, že to se hraje mnohem líp potom. Je to možná i trošku nějaká, řeknu, kompenzace za ten první zápas, kdy jste se fakt nadřeli na jedno gól a bylo to až nějaká 36. střela. Dneska zase v zásadě, nechci říct, že vám tam spadlo úplně všechno, ale přece jenom dneska prostě třeba gólman jako zase nic nechytil navíc. Občas takhle je, jako my jsme na to rádi a myslím, že ty góly byly vypracovaný a vlastně z jejich chyb a potrestali jsme je. To nám trošku chybilo v těch minulých zápasech a jsme rádi, že se nám to dneska povedlo. Sešlo se asi všechno. První gól, pleky, oslabení, hnedka další gól, využitá přesilovka. Určitě to jsou další věci, které strašně moc pomůžou na sebevědomí takhle v úvodu zápasu, ještě na vyprodaném zlínském zimáku. Jo, určitě ten začátek byl přesně tak, jak jsme si představovali. Jak jsem říkal, potrestali jsme jejich chyby a byli jsme důsledně zakončení a šli jsme tomu prostě naproti. A taky tak, jak ta třetina vypadala, že jsme, myslím, že jsme ji dominovali, tu první třetinu. Tvoje gólová situace, já bych chtěl, abys ji popsal, protože v podstatě ten pátý gól to hnedka zlomil, jednak vyhnal Hufa z branky a jednak nám dal nějakou jistotu na začátku druhé třetiny. Zárovka od Matyho, křikl jsi na něj, nebo to bylo intuitivní? A křikl jsem si, ale je dobrý, že mi věřil, že tam budu, a dal mi to hezky. Já jsem jenom vystřelil, abych natrefil prvního hráče a on si tam podle mě srazil ten gólman, takže jako náhoda, ale jako na to se nikdo neptá, bylo to v bráně a asi důležitý gól na začátek, na nějaké uklidnění. A dneska ten hokej ve vašem podání vypadal hrozně jednoduše, takový ty základní poučky i v přesilovce, střílet, chodit do branky, z toho padl šestý gól, dával ho Ziky. Ty osobně i kvůli absenci Jakea, který nehraje, tak dostáváš zase víc prostoru v té druhé přesilovkové lajně, obecně tam chodíš víc na ty situace, tak jak si užíváš tady tu možnost? Jo, tak jsem rád, že tu důvěru mám a snažím se rád co nejlíp umím na té přesilovce a mám tam dobrý hráče okolo mě a ten gól byl z toho přesně tlaku do brány a to nám říkali trenéři, že furt, že nesmíme přestat hrát a furt na tu naší hru a to jsme víceméně plnili a z toho padly ty góly. Vítězství 7-1, stav 3-0 na zápasy, takzvaně poslední krok před váma, co čekáte od zítřejšího zápasu? Já si myslím, že nás vlítnou, budou chtít to nějak asi odčinit, ale my musíme se držet našeho plánu, naší hry a vůbec od toho neustupovat.